Takže dneska si zahrajeme Moto X3M Spookland a doufám, že vás to bude bavit. Já si trošku jenom s dovolením tady upravím zvuk. Počkej. Tady si vypnu zvuk, tak. Ať nás to neruší. Tak. A jdeme. Backflip. To jsem už hrál už hodněkrát, ale ne tenhle díl, těch dílů je spousta. A je tady hodně funkcí, že třeba můžeme dělat backflipy, frontflipy a tak. Třeba tohle teďka. Nebo to jsou takové větráky. Můžete tady jet klidně i po předním, po zadním a vždycky na konci vás něco zabije. A za to dostáváte potom body. Tak. A jdeme. Front flip, krásný. Tak. Mám. Jak jsem říkal, můžeme jezdit i po zadním, tady klidně koukejte. Ale někdy se vybourám. Nevadí, dobré. Jaj. To musím se razit, tak. Tak, jedeme. Ují. Větráky. Nebo vás taky nic zabít nemusí, ale to je jedno. Tady si potom, jak vidím, můžeme i za hvězdičky dávat větší motorky a tak. Tak. Si budeme šetřit. To bylo těsný docela. Ne, tak ne. Tak backflip ne. Tak backflip znovu ne. Tady to nevyšlo nějak. Jaj. Počkej, co mám dělat tady? Co jsem tam měl dělat jako? Aha, už vím. Já to musím totiž sjet. Doufám, že do toho nenarazím. Aha. Dobré, tak narazím. Počkej, kudy pojedeme? Já už vím, takhle se tady jede. Tak ne. Počkat. Tak, ne. Jo. Dobré. Tak. A jsme tu. Jaj, nevadí, jsme to dělali trošku dlouho. Dneska bych dal tak třeba 1, 2, 3, 4. Dneska bych to dal třeba docud. A potom bych jsme třeba natočil další díl, kdyby tady bylo třeba tak 200 lajků. Jaj, to už bylo. Já jsem plně tak. Třeba takových 100-200 lajků a natočíme další díl. Já za ty front flipy dostáváme minus čas, takže to někdy je výhoda i. Takže někdy si to musíte i vypočítat, kdy to udělat a kdy ne. Třeba tady jsem mohl udělat, ale moc se mi to nechtělo, teda. Tak. Třeba tady uděláme, neuděláme. Tak. Tady udělám backflip, krásný jsem, tak. Tady víme, že nic dělat nemáme. Tak. A jsme v cíli. Jaj. Pojď. Po kostích. To je dobré docela. Tady kde? Hele, ty TNTčka, to jsou i. Tak, rozjedem se. Někdy vás ty TNTčka zabijou, někdy ne. To je podle toho, jak se mají využít. Tak.
Aha. Nevím. Tak, já se musím razit, že jo. Tak, dobré. Já myslím, že tam jede zpátečka, ale tak ne. Aha. Tak nic. Kamo, hej. To je jako co? Tak, co to je? Hej, ale... Boing. Ale tak... Boing. A... Jak to mám udělat? Jakože takhle nějak? Aha, to je moc málo. Tak jak to mám udělat? Já to dám od začátku, ať to mám... Tak. Možná, že to od začátku půjde líp. Ale počkat, jako to nechápu. Tak, Tak, jedeme. Tak, ale tak, co to je? Tak. A jede. Konečně. Aha, já se tam musím otočit. Jaj. Tak ale. Já se neotáčím, proč? Tak. Bram. A i tam se mám otočit, dobré, naštěstí jsem to sebral, dobré. Ale tak. Ale tu už. No, konečně, tak nic, no. Tak, jedeme. To je jaký šip, jo? Tak, jedeme. Boing. Tak, raketka. Hop. Hopa. Tu jsem nějak rychle v tom cíli. Ten flip mi vždycky dává -0,5 sekundy, takže když to se nezdá moc, ale tady v téhle hře to hodně potřebuju. Aha. Aha. Aha, počkat. Tak, dobré, jsme tam. Nevadí, ale... Tak. Už ani nevím, kolikátý... Aha, už ani nevím, kolikátý díl to je. Ale ok. Když se vám ty moje hry tak líbí, tak proč ne? Mně se to už taky docela líbí. Jeď, ne. Jeď. Proč to nejde? A jsem tam. Nevadí.
Už natáčím nějak 10 minut, ale začíná mě to docela bavit. Na to, že to není Halloween, ale docela dobře to mají promyšlené ty tratě. Někde led, někde raketka, někde také padající kosti. To je dobré docela. Backflip. 2 backflipy, ale tam se to už nakonec započítá. A kolik máme hvězdiček? 15. Tady má 12. Asi si budeme šetřit tady na tohle, protože čarodějnici moc mít nechci. A ještě 2 levely, opa. Tak jedem. Tak, tohle to dáme bez smrti, zkusíme. Když nevím, co mě tu čeká. Aha. Tak ne. Tak ne. Jedna smrt nevadí, oka. Dobré. Backflip dáme. A jsme v cíli. Tak a ještě jeden. Backflip. Ne. Jsem to nedotočil. Ale tak co je? Tak, ale už mě s tím štvou. Aha, musím jít vrchem a já furt že dolem. Takže já tam musím udělat taky krásný backflip, ne? Počkej, ale jak se tam mám dostat? Jo, takhle ne. Ale už jsem tam skoro byl, jakože. Aha, já se mám dostat tam nějak. Počkat. A jsem tu konečně. No, pojď. Jeď. No, a ještě to ani není cíl. Nevadí, Jaj. 100 sekund a já hraju jeden ten, no. Tak nic, tak jsme si 4 hoďky poblbli a já vás zdravím u dalšího videa. Čau.